Monumentální barokní kostel svatého Havla v Roždělovicích již při pohledu z dálky upoutá nápadným dvouvěžovým průčelím s nezaměnitelnými svébytně tvarovanými helmicemi. My se dnes po třetí vydáme pod severní věž kostela, odkud zazní souzvuk dvou památných zvonů zde zavěšených. Menší zvon je dílem Jana Prikveje, který přišel na naše území se svým bratrem Štěpánem z Lotrinska a usadil se v Mladé Boleslavi. Jeho bratr Štěpán pak pokračoval ve zvonařské živnosti v Klatovech. Jan Prikvej odlil zvon pro rožďalovický kostel svatého Havla v roce 1684. Větší zvon z roku 1479 je dílem věhlasného kutnohorského zvonaře Ondřeje Ptáčka. Oba zvony tedy spolu tvoří velmi cenou, i když poněkud nesourodou dvojici významných zvonařských památek tohoto kraje. Jejich hlasy se dnes spojí do souzvuku a na stanici Český rozhlas Vltava ohlásí nedělní poledne.